Ahoj dámy a pánové, já jsem Dante a vítám vás u dalšího videa ze hry The Long Dark. Dneska se podíváme na to, jestli jsem schopný přežít tuhle tu skurvenou situaci, ve které jsem úplně totálně v prdeli. Nebudeme to nějak zdržovat a rovnou se pustíme do hraní. Já vám jenom nastíním, jak jsme na tom. Jsme na tom opravdu špatně. Máme celkem hlad, ale jinak jsme v pohodě s teplem, nejsme unavený. Nemáme řízeň. Máme 19% HPček, to není úplně OK. Ale hlavně. Hlavně nemáme už z čeho rozdělat oheň. A ten nám právě teďko vyhasíná. Je úplná tma a já nemám na vybranou. Musím prostě se pohnout z téhle pozice a doufat, že najdu nějaký přístřešek, nějaký úkryt a že nepotkám vlka. Protože vlci nás v posledním díle totálně, brutálně srali. O, tady ještě sněží, takže viditelnost je úplně v piči. Špatná teda, jsem chtěl říct. Pardon. A v této tmě posraný musím hledat i... Hej. Já bych potřeboval jako ty větočky trochu jako sebrat, tak. Potřebuju se schánět palivo na další táborák. Já nevím, jestli úplně něco vidíte, ale to není úplně ideální prostě, ale já nemám prostě jinou možnost, než to teďko hrát v noci. A doufat, že tady neumrznu. Jakože to vypadá, že asi umrznu. Kurva. Ok. Zdraj. Zdrajím. Myslím, že to bude rychlejší, než jsme čekali. Běžím úplně naslepo, vůbec nevím, kam jdu. Vůbec nevím, kam jdu. Totální vánice. Zima. Tma. S vlkem v patách. Au, teď jsem si kurva něco... Oh my god! Dobře, tak jo. To tak... Tohle není úplně ten ideální přístup. Takže se pokusíme... to načíst. Z autosaveu. Není to dobrá situace, ale určitě je to situace, ze které se dá dostat. Jenom je třeba přijít na to, kterým směrem se vydat. Vezmeme tady spacák. Táborák ještě chvíli bude hořet a to nás nezajímá, protože my jsme na tom špatně a musíme se vydat na cestu. Takže to zkusíme tady po té cestě. Ten vlk na nás vyběh tady někde zleva, takže on je tady někde na kolem té cesty. No, myslím, že už nás zase zahlíd, protože už jsem ho slyšel štěkat někde z pravý strany a já už jsem vyčerpaný, takže nemůžu běžet. Takže nás nejspíš za chvíli doběhne, jako jsme do zadku a bude konec. A nebo možná ne. Tady byl králík. Ale mě králík teďko nepomůže. Já se potřebuju sakra dostat do nějakého úkrytu, do nějakého přístřešku. Potřebuju cestou sbírat palivo, ale nic nevidím. No a nevidíte určitě nic ani vy. Ale musíme se s tou situací nějak popasovat. Tady bych to rád přeles. OK. Je taková tma, že já tady nebudu schopnej ani nic najít prostě. No, uvidíme, kam se teďko dostaneme a v případě, že se nám to nepodaří. Uložila se nám hra,
To znamená, že buď je na obzoru nějaký průser, anebo jsme se dostali někam, kde si budeme moct zachránit prdel. Každopádně, pokud zemřem za chvíli, tak já to rozjedu znova z toho autosaveu. A další taktika, kterou jsem teď vymyslel, bude nazbírat prostě palivo na oheň, rozdělat oheň a pokusit se přečkat do té doby, než se rozední. A myslím, že to je asi ten plán, který teď budeme chtít asi vyzkoušet. Já to ještě zkusím jinak, já nepůjdu schánět žádný dřevo, já se tady prostě jenom vyspím. A budu doufat, že neumrznu v tom spacáku do rána. Nevím vůbec, kolik je hodin. Už si ani nevybavuju, jak dlouho jsem spal naposled, než padla ta tma, a tak hodím to na 5 hodin. To by mohlo být do svítání, doufám. Oh my god. Riziko podcházení. Ale je něco málo vidět. A to je v pohodě, to je fajn. Takže. Já si najdu... Damn. Freezing. Já vím. Já najdu nějaký dřevo a rozdělám oheň. Najdu nějaký dřevo, vrátím se tam na tu naší pozici, kde jsme měli teďko spacák, který jsem tam určitě nechal, ten jsem se určitě nevzal, takže stejně se tam musím vrátit. Rozdělám tam oheň. Trochu se ohřeju. A vydám se na cestu, pokud to tady ještě chvíli přežiju. Větvička. Ještě tuhle větvičku rozeberu. No, to by mohlo na chvíli stačit. Já si myslím, že nebudeme tady dlouho hledat nějaký třísky. Tak mi asi zase krčelo v břiše, doufám teda. No to hrozně mate, jako. Oni ty vlci sice štěkají, ale když vám zakručí v břiše a nečekáte to, tak není to úplně dobrý pocit. Máme jeden svazek troudu, 13 větviček a zápalky. Takže budem doufat, že se mu to podaří na poprvý rozjet. Opět rozjíždíme oheň, prostě tahle hra je jenom o rozdělávání ohně, něčem jiným. A o tom samozřejmě přežít. Takže. Budem doufat, že se nám to podaří. Teď už by to nemuselo uhasit. Teď už je to v takovém stádiu, kdy už by to hořet mohlo. A musíme do toho rychle naházet nějaký další větvičky, aby nám to nezhaslo, protože se tady zjelo jenom na 3 minuty. Rychle do toho hodím nějaký větve. Asi takhle možná. Nebudu tam dávat úplně všechny. Je to na hodinu. Já si tady na hodinu lehnu, já toho využiju, vyspím se. Mám úplně, budu mít hlad jako kráva, teď jsem si to všim. Už jsem vyčerpal skoro všechny kalorie, které jsem měl k dispozici. Ale omezili jsme riziko podchlazení. I když vidíte teda dole na obrazovce, teď ten ukazatel té teploty není úplně v pohodě. No, co se dá dělat? Každopádně nechumelí a já jsem celkem v pohodě, já se napiju, protože to je to, co teď můžu udělat a využiju toho, že tady hoří ten oheň, i když už teda jenom 19 minut, takže no, to už asi nestihnu nic. Já mám ještě něco k jídlu, mám ještě ty nakládané broskve, takže si dám ty nakládané broskve, to je 450 kalorií, které mi teď strašně pomůžou. Tak. A je to. Máme k dispozici 750 kalorií, nemáme žízeň, jsme svěží, ale je nám zima a nevíme, kam máme. Takže si to tady uložím, protože to je ideální, prostě ideální místo na to si to uložit. Seberu spacák a vyrazíme. No, tak to máš blbý, protože ti v tomhle nemůžu pomoct. Zkusíme se vydat prostě po té cestě. Ta cesta musí vést někam k nějaký osadě nebo k něčemu,
nějakému příbytku. Není možný, aby to nevedlo nikam. Stály potom auta, takže ty od někud jeli. A určitě nejeli jen tak z plezíru prostě se projet. Musí tady něco být, musí tady být nějaká osada, nějaký chatrček, kde najdu zásoby, kde najdu přístřeší a kde budu moct přečkat další noc a vymyslet, co dál. Dobře, tak neuhráli jsme se úplně nějak extra zvlášť. Musíme hlavně dávat pozor na okolí a nelákat na sebe nějakýho vlka. Já nevím, jestli si to mám tady uložit nebo ne, no radši ne, radši to ukládat nebudu. Protože to není úplně bezpečná pozice tady. A už mrznem, takže budeme doufat, že stačíme prostě dojít k nějakými přístřeší. Oh my god. Musíme asi trochu běžet, protože teď už nemáme co riskovat. Musíme běžet. Tady je co? To je kámen? To vypadá jako kámen. Jako skála, ale ono to zároveň vypadá i jako, trochu jako bunkr nějaký, ale to asi nebude. No, tak to vypadá, že jsme se to daleko nedostali. Vyzkoušeli jsme teda aspoň kterým směrem se vydat. A co nás tady bude čekat, tak se ještě zkusíme dostat co nejdál, aby jsme to zkoukli. To je jako možná asi. Ale, ježišmajera, tady je nějaká bouda. Pane bože, dostaň se do té boudy, ať to není zamčený. Yes! Našli jsme úkryt. Našli jsme přístřeší. Je tady teda brutální tma. Já si zkusím něco rozsvítit. Je tady, ona tady nic není. Uděláte si ze mě srandu. Jako já jdu až sem, abych zjistil, že tu nic není. Oh. Čas tady rozebírá krabici. Lekárničku, ale si prohledám to, jo. Já tady umřu prostě. Nejsou žádný kamna, já tady nemám prostě jak rozdělat oheň a zvýšit teplotu tady v té. Sorry, s palivem. Oh, co jsem našel? No tak přeci jenom tady něco najdu. Oni mi asi nenechají rozdělat oheň tady vevnitř. Co je? Kapsáče. A co tady? Oh, je tam něco k jídlu. Spát hodinu na posteli? A je tady zima jako kráva. Já se nedostanu ale zpátky už, já to nestihnu. Ale je tady 0 stupňů a nevypadá to úplně, že bych tady měl zmrznout, takže to tady zkusím ještě trochu prohledat, jestli jsem tady něco nenechal. Ne. Ty tak klik jsem na ty sirky, tak jeď. Zažehni sirku.
Našel jsem ty kapsáče, co ty kapsáče? Možná, že jsou lepší než to, co mám na sobě, ne? Takže ty... Já mám jenom termoprádlo. Jako, vážně. Jo, takhle. Jo, jsou lepší. Jsou lepší, paráda. Takže beru si kapsáče na sebe. No a jinak tady není nic. Všechno, co jsem potřeboval, jsem tady použil. Zabiju tu krabici tady. A... Ups. Tady je ta postel. Oni mi tady asi nenechají rozdělat oheň. Samozřejmě, uvnitř není vhodné rozdělat oheň, protože bych mohl taky schořet na papír. Postel. Pojď. Spí. Zkus 2 hodiny spát. Mohli bychom se tím trochu zahřát. Trochu víc rozednit. To vypadá, že asi jo. Vypadá to, že tam je trochu víc vidět. Ale já mám hlad, takže já se musím podívat. Jestli mám co sníst. Mám ještě hovězí. Sním hovězí. Podívám se ven. Jak to vypadá teď venku? Je tady něco vidět? Chvíle napětí. Něco málo už vidět je. Vypadá to, že jsme opravdu došli do nějaký... Oni ještě v sudu. Paráda. To bych mohl asi tady zapálit, ne? Použijeme ten olej do svítilny. Jo. Ušetříme nějaký čas a rozjedeme tady v oheň. Naházím to na všechny větvičky, které mám, to je jenom na 1,5 hodiny, takže rychle najdu ještě nějaký další věci na topení. Tamhle dole taky něco vidím, nějakou stavbu. Je, vypadá to, že jsme mohli být aspoň z toho nejhoršího pryč, pokud se tady neobjeví vlk. No, je jelen, ale já ho nemám jak zabít. Nemám ani sekiru, nic. Nemám nic. Musím se ohřát. V první řadě se musím ohřát a pak vymyslet, kde se ženu jídlo. To jsou jenom ty velký větve, ty já nemůžu rozbít. Já na to nemám sekiru. Do pytle. Další větvička. A já musím přiložit, aby mi to tady nevyhaslo. Je tam ty větve, 40 minut. Já už tady jakoby ten barák jsem prolez, nic víc mi tam pro mě není. Takže já už se tady jenom ohřeju a zkusím se dostat dolů do toho údolí, kde jsem viděl tu rozbitou střechu. Rozbitá střecha teda neznačí úplně nic dobrýho, protože ten dům určitě není v dobrém stavu na to, aby se v něm nacházely nějaký zásoby, ale mohlo by v jeho blízkosti být ještě nějaký jiný domeček prostě, kde by mohlo být něco užitečného. Rozednívá se to, že ta zima by nemusela být až tak. Tak strašná za chvíli. Takže chvíli tady postojím. Já mám nějakou tu možnost přeskočit čas, že jo? Tady, má kartičkama. Oheň mi hoří na hodinu a půl. Na hodinu a půl, takže já tady přečkám hodinu. S
spálím 125 kalorií tím, že tady stojím. No, trochu jsem se ohřál, není to úplně žádná sláva. Tam jsou kadiboudy. Jej, všech asi nic nebude, jo. Maximálně hovno. Ne, není tady vůbec nic, ani to, ani nic prostě. To je nějaká dřevorubecká to, dřevorubecká osada tam. Vidíme ty kláry tady naházený. A někde tady určitě v okolí musí být další nějaký obydlí. Není možný, aby to tady bylo samotné. Cesta vede dolů. Kde jsem to viděl? Tady jsem stál, kouknul jsem si do údolí a viděl jsem tu střechu tamhle. Jo, já si tam tady vydám. Přijdeme, nebudeme běhat, aby jsme nespálili úplně moc kalorií, potřebujeme energii. Zároveň bychom potřebovali teda jako hledat Milton. Tudy, jednu míli. OK. Potřebovali bychom i nějaký to palivo. To budeme potřebovat zase samozřejmě, takže bylo by dobrý po cestě nazbírat nějaký palivový dříví. Tam jsem tak ještě něco viděl. Já ti věřím, ale nevím, jak ti teď to můžu pomoct. Jediný, co můžu, je doufat, že v nějaký tady ty chatrči. To nebyla chatrč, to je most. Ježišmarja, tak jsme víc v prdeli, než jsem si myslel. Ale ne, tam za tím mostem něco je. Tam jsou nějaký obydlí. Můžeš prosím tě jít pomalu, aby se tady nepadal? Děkuji. Tady se beru to dříví. Vidíme tam před sebou nějaký auto, takže to auto asi zkusím prohledat a budu doufat, že se v tom autě bude nacházet nějaký jídlo, nějaká plechovka nebo cokoliv, prostě cokoliv mi teď přijde vhod. A nebo to napálím rovnou tam za ten most, že tam to vypadalo na nějaký obydlí a tam... Aha, tamhle je taky nějaká bouda. Super, super, konečně. Už nejsme úplně odříznutí od civilizace. Něco tady je. To je dobrý znamení. Gofr zamčenej. Na zadních sedačkách nic nevidím. Vlezem dovnitř. Podíváme se. Kostiku nic nebylo. Stínítka tam asi taky nikdy nic nebude na těch stínítkách. To je asi zbytečný prolejzat. No, napadá mi, že jediný, co by to mohlo být, tak... A tamhle je vlk. Kostel. O tom mluvila v tom dopise. Jak jsme našli v té jeskyni tu mrtvolku. Nebo ne, my jsme našli opuštěný batoh s dopisem. A v tom dopise bylo, že by na ní měli čekat v kostele, ale ona, že se ztratila v té jeskyni, tak neví. No, něco v tom smyslu prostě. Ale obešli jsme toho vlka. Takže... Budem doufat, že v tom kostele něco najdem. No, to by mohl být. A v to doufej, kámo, protože nic jiného nám nezbývá. Vlez dovnitř. Doufám, že tam nebude úplně tma, že tam bude něco vidět. Nic není. Postelovy poznámky nás teď vůbec nezajímají, kámo. My potřebujeme něco jíst. Hlavně nám zima, ty vole. 5% nápíček. Rozdělat oheň samozřejmě, aby mě nenechají rozdělovat. Je tady je táborák. Super. Zapálíme to tady. Teda, zapálíme ten táborák. Zapálíme ten táborák, hodíme do něj všechno, co máme. Doufám, že nás to trochu zahřeje.
pojď, teď nesmíš prostě zhasnout. Teď nesmíš zhasnout. Ty vole. Ty vole. Počkej. Já můžu použít ten volej do té petrolejky. No tak to zkus ještě takhle, no. Hlavně neumři. Hlavně neumři, kámo. Rozdělávání hodně prostě. To je věčný téma v téhle hře. Jo, teď už to vyjde, teď už to nemůže zasnout prostě, teď už to musí vyjít. To musí vyjít. Tak. Turned out pretty well. Je to to všechno. Seber ty knížky. A dřevěný zápolky. A další knížku. State of papers. Jo? No nějaký zásoby tady jsou? Uf, já už se úplně motám. No je z hladu asi už. Já nemám co jíst. Já nemám co jíst. Jdi někam do teploty, vole, vždyť stojím u ohniště, ty kokoté. No tak. Já on se úplně motá, já jenom kliknu na šipku a on tady dělá. Mluví. Co tady úplně vrávorá. Není ti úplně zima už. Proč se takhle motá? No já se aspoň napiju, no. Nemám jídlo, ale bez jídla by měl člověk vydržet díl než bez pití, že jo? Tak já se napiju. Napiju se té vody. Tak. Mám jenom půl litru té vody. Já tady přiložím dřevo. Rozpustím si litr vody. Ohryju se, co to půjde. Prostě budeš mít, prostě máš hlad, vole, ale to musíš vydržet, ne? Proč by se měl člověk motat, jenom protože má hlad? Super, vývojáři opravdu mysleli na všechno a já jsem teď jak ožralý, protože mám hlad. Jezva. Nezajímá mě ta poznámka, já potřebuju jíst. Ale potřebuju tady všechno vzít. Světli se mi dej. No kruci! Hlavina, paráda. Já tady zdechnu, protože mám hlad. Věříte tomu, že mě ty vývojáři nechají umřít na hlad? Sakra, hladový člověk vydrží, ne, pár dní. Jsem to našel. To jsem něco našel, ty vole. Co to bylo? To vypadalo jako jídlo. Teda jako nějaký pití. To by mohlo mít nějaký kalorie. Asi ne, no. Zaj už nic není. Tady fakt nic není. Ani posraná konzerva. Fazolí. To je něco, jo. Ej. Oblněná čepice. Knížka. To potřebuješ prostě, protože by ti nebyla zima. Nebo ten nás kalorii, já nemám žádný kalorie, kámo. Já to zkusím, no, ale je to asi zbytečný prostě. Vylezu z toho kostela. Za tím kostelem byly nějaký jeleni. Ale jestli tam byl nějaký padlej jelen, to jsem si nevšiml. Mohl by tam být, ale. Jsou tam jeleni? Mohli by tam lovit vlci? A mohla by tam být nějaká mršina? Zkusíme se tam podívat. Fyma, tady... Umře prostě, umře. 4% mám, 4%.
Králíky teď netrefím ani jednoho králíka, na to k němu doběhnout a sebrat ho. Tamhle jsou jeleni. To je všechno, ale... Ne, už neseberu ani tu větvičku. Je tady! Je tady mrtvý jelen! Ježišmajera. 4 kg masa. Tak já to tady možná, já tady možná neumřu. Tohle mi nezajímá. Potřebuji to maso. Jsem to přehnal. Já jsem neměl těch 4 kila. Mě mělo stačit kilo. Sakra. Sakra. Ale jsem v tom kostele. Mám to auto sejvlí v tom kostele. Takže já to zkusím znova. Dostat se k tomu jelenovi. To je teďko... To je teďko naše priorita. Dostat se k jelenovi. Vyšťouchnout z něho aspoň kilo masa. Vrátit se do toho kostela. A upít to. A pak se vrátit zpátky k jelenovi. A dostat z ní všechno. Všechno, co půjde. Kilo, nebo půl kila. Půl kila stačí. Zvládneme půl kila? Nezvládnu ani půl kila. Tak já jsem úplně v hajzlu. Tak ještě nějaký jiný checkpoint. Tady je checkpoint, když jsem vlez do toho kostela, že jo? A tady je checkpoint v té boudě. V boudě. Ne, tady. Zkusíme tenhle. Když jsme vlezli do toho kostela. A teď víme, že před kostelem je mrtvý jelen. A ještě ani nevrávorám. Teď by to mělo jít. Dostaneme se k tomu jelenovi. A jelikož jsem nerozdělával oheň teď vlastně v tom kostele, tak bych ho mohl rozdělat u toho jelena. A rovnou si to tam upíct. Vlevo vidím nějaký větvičky. Tam oheň. Asi je tady i spousta králíků. Tady bych mohl chvíli lovit. Pokud to vyjde. Dej mi kilo. To musíš zvládnout. Nebudeš. Věř mi. Ukaž, kilo nám stačí. Rozděláme tady oheň. I could use a drink. Rozděláme ho takhle, přesně tak, s tím. OK, a nahazíme, máme 16 větviček, to by nám mělo stačit. Udělej tu zvěřinu. Paráda. Teď vypadá, teď to vypadá. Už jako na dobrý cestě. Já se napiju. Ještě by ho vidím. Tak najíme se. 880 kalorií. Super, super. To jsme potřebovali. Tak. 78% zmrzlí. Tak, než mi to tady vyhasne, tak já zkusím najít... Musím najít nějaký dříví, jak jsme říkali tam tím směrem. Něco bylo. Zkusíme štěstí. A zkusíme sejmout nějakýho... Nějakýho králíka ještě cestou. Mrznu. Na prdele. Větvičky potřebuje. Já tady budu tábořit u toho mrtvého jelena.
Skrytka, co se dělá. To se nedělá, kdo to bude králíka. Ne. To nevíde. Tak. 3 kilo masa. Pojď mi. To zvládneš. Sedím u ohně, není mi zima. Tak, budeme tady píct to maso. Ježišmajra, ono mi to zhasne. Potřebuji ještě uvařit maso a jestli mi na to ještě zbyde čas, tak udělat nějakou vodu. A vodu ještě já ještě docela mám, no. Zkusíme litr. Kolik času mi bude trvat rozpustit sníh? Nějakých půl hodiny. Tak ještě ho, ještě přivařím. Never been so hungry in my life. Ale měl, před chvílí, kámo, si nespomínáš, měl si hlad jako prase, skoro si tady zdech. Ne, z toho už nedostanu nic. Rozčtvrtit hodinu a půl. Co bych toho měl? Tak to nevím. To se mi ještě nepodařilo čtvrtit. Tohle si taky vemu. Tak, vrátíme se do toho kostela. Chtěli jsme tady ulovit nějaký králíky, ale... Já nejsem dobrý lovec králíků. Já takhle zahazuju kameny, protože... Jen tak. No ty vole, je to možný? Ne. Není možný prostě. Půjdeme přes ten most. Vyberem ten kostel, tam přeci jenom nějaký věci byly. Do prdele! Ej, viděli jste to? Tam je ještě jeden jelen. Tam je ještě jeden jelen. Přímo před tím kostelem. A já bych tady měl i čím topit. Já tady prostě... Nemám sekiru, ale můžu tohle rozebrat. Tady ty knížky, těma se dá topit. Sice moc dobře nehoří. Jo, tady byla ta čapka. Jo, tady musím jít zase úplně... Tady musím jít někam sem. A čapka... Tadle... je horší, takže tady mi k ničemu. Maximálně rozdělám pak na... No, další palčáky. Možná jsou v lepším stavu než ty, co mám na sobě, že jo? Jo. No. Prostě jsou jenom v lepším stavu, nevadí, ale nasadit si je můžu. Tak, pozbíráme tady všechno dřevo. Máme tady ten podpalovač, ten se hodí. Sirky, knížky. Uf, tak to určitě číst nebudu. Nějaká básnička nebo co. Co je tohle? Láhek s vodou. Jo takhle, to nebylo pití, to je jenom jako tekutina. Světlice, to bychom mohli odlákat toho. To bychom mohli vystrašit toho vlka. Jo. Jsem mi hrát vždycky vás. Něco? Cože? Jsem mi hrát vyhrát. No tak tomu jsem vůbec nerozuměl.
Jestli tyčinka. Děláš si legraci. Tu sněz. Jestli tyčinku sněz a sníme i tu zvěřinu. Potřebujeme teď nějakou energii. Já s ním všechno. Ne, tak všechno ne. Ještě jedno maso si nechám na díl. Jedno maso si nechám na díl. Kdybych měl sekirku, tak tady můžu rozsekat ty prkna, těch tady je. Hned by bylo z čeho dělat oheň. No. Vezmeme tu světlici. Najdu ji. Jo. Pod jedničkou, pojď. Pojď mi světlici. Uložím to. A půjdeme na toho vlka. Zbavíme se toho vlka. Vykucháme tam tu mrtvolu. Se vrátit do toho kostela, nebo to zkusíme rovnou tady po cestě. Já to zkusím asi rovnou dát, to rovnou sejdnu, protože ty vlky se nám podařilo odehnat. A rovnou to zkusíme přejít ten most a najít tam nějakou osadu. Podle mě tam jsou nějaký. Jsou tam nějaký baráčky. Ale jak dlouho bude hořet papery, já bych toho využil a sbírat tady co můžu. Když se tady objeví nějaký vod, tak vlastně budu se tu potravit. Každopádně tady najdu nějaký řekl. To je důležitý. Vidíme vpravo dole ten symbol, nebo vy ho možná nevidíte, ale vypadá to, že jsem četl, že nechce. Tady se podívat do toho auta. Kdo ví, co tam je. Že tam je nějaká si myslí tyčinka. Cokoliv, co nám pomůže. Ještě jsem snad v tom kastíku nic nenašel. Tak vypadá to, že jsme se dostali do tý... No to počkej, tak se napij. Pít můžem. Pití máme dost. S hladem jsme na tom taky v pohodě. Teď jsme na tom hodně v pohodě. Za chvíli teda budeme potřebovat se vyspat, protože vypadalo to, že jsme docela unavení. Tamhle to nevypadá, že by něco bylo tím prosmětem. A tamhle nějaká bouda, jo, super, to vypadá nějaký srub. Super, vidíte to, co já? To je opravdu nějaká vesnička, to je ten Milton. Paráda. Tak tady budeme asi chvíli vegetit. Tam jsem viděl nějakýho králíka, takže... What? Nahoře? Up there, nebo co? Ale tam nikdo není. This whole area looks like it's been abandoned for a while.
Je to jsem jako křičel já, jo. Aha. Ale myslím si, že tady někdo je, takže na mě křičí. Oni jsou zabouchaný, ty baráky. Ty krásu, tak to nevypadá zase už tak růžově. Dobrá větvičky. Větvičky nám prostě pomůžou tady. Oh. Smoke from the chimney. Something's wrong. Já tam nevylezu, jo? Tam to děláš se nám. Dobře, tak to nějak obejdeme. Tak. Paráda. Super. Tak tady to vypadá, že už... Can't feel my feet. Že už bychom mohli být... Nebo... Asi ještě nejsme úplně v pohodě, že jo? Ale... Hello? Tady bychom mohli chvíli přijít. Anybody here? Holy sh... Wait! Hold your fire! Come closer, stranger. Okay. Just take it easy. Why are you here? I saw the smoke from your chimney. Mainlander? What? Thought so. Mainlander. Outsider. I don't recognize your voice. And you haven't left like the other cowards, so... Must be a mainlander. Someone who doesn't know any better. My plane. I crashed in the mountains nearby. Sounds likely. Listen, could you maybe point that gun somewhere else? You think because my eyes are covered, I can't see you? Make the wrong move. Say the wrong thing. You'll see how good a shot I am. I don't doubt it. The others are all gone. If you're here, things must be worse than they thought. Cože? To tady jako mám něco ovládat ten dialog? Nemám jak? Tohle je Milton. Malý městečko v horách. Asi daleko od domova. To jsem teda. Tady to asi prostě jako není nadabovaný, tak mi tady nechají překlikávat dialogy. Jo, jenomže kde se nacházíme na Great Beer. Moje letadlo šlo k zemi v špatném počasí a... To mě taky. Já mu bude chtít, abych ji dokázal, že má smysl, aby mi naslouchala nebo co. Brzo jí vyhasit nebo oheň. Máme jí přinést nějaký firewood. A pak si možná promluvíme víc. Back me in your server. OK. Hard thing to come back. OK, takže to je nějaká šílená
Grey Mother, šílená šedá matka, slepá, ale má gunu. Ta by se mi hodila, hej. Teď bych si ji vzal, šel bych tam pokosit ty volky. Asi ji tady nebudu krát, že jo. Asi nemá smysl ani zkoušet. No, kapitola třetí. Dobře. Takže tato bába bude chtít prostě přinést nějaký palivový dřív, protože jí vyhazí náboje. Tak, budeme to brát jako náš úkol. A zároveň teda k tomu, že chceme přežít, že? Wow, tady bychom si mohli rozdělat oheň a upít něco. Tady má sparák na dříví, paráda. No, už se blížíme ke konci. Už je to zase dlouhý dost. Tak jo. Tak to by bylo pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr, dejte like a nebo dislike, to je na vás. A pokud máte něco na srdci, určitě to napište do komentářů. Dámy a pánové, já jsem Dante a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Takže zdarec.